Dobrý den, vážení diváci. Po listopadovém převratu byly na Slovensku, a to i za silné mediální podpory prezidenta Václava Havla, likvidovány zbrojovky. Havel si přál, abychom přestali vyrábět zbraně, ale na druhé straně mu vůbec nevadilo, že jsme tak postoupili vlastní trhy našim novým spojencům, zejména Spojeným státům. Odhlédneme-li však od vlivu přeceňovaného maskota listopadových změn, rychlý konec závodu těžkého strojírenství Martin, ZTS Dubnica, ZTS Dětva, povážského strojírenství či elektrotechnické Tesly znamenal citelnou ránu pro výzkum a vývoj i na poli civilní výroby a nový diktát ze zámoří. Především však představoval zánik jedinečné inženýrské základny, která dnes schází ve výrobě i infrastruktuře. Jedním z posledních Mohikánů, jenž zešel z tohoto slovenského inkubátoru technické inteligence a osvojil si mimořádně komplexní pohled na vědu, techniku i potřeby společnosti, jest fyzik, systémový inženýr a podnikatel Dušan Lukášik. Byl by hřích nepokládat mu pravidelně otázky, jež hýbou naším světem. Vážený Dušane, jak vy vidíte tu současnou situaci, kdy ta naše společnost je velmi energeticky náročná a zároveň tady vidím, že nám tady někdo řídí jakousi krizi energetickou, je vidět, že za ní stojí finanční oligarchové a jejich zločinní političní poskokové. Jak vůbec můžeme přežít třeba se svým základním bydlením? Je nějaké řešení technické? Je nějaká možnost i v tomhle šíleném stavu, v kterém se nacházíme, jak si to svoje základní právo bydlet realizovat? No já myslím, že ano. Já jsem optimista, protože každá kríza nesie za sebou aj príležitosť. To je ako známa vec. A keď vezmeme energetickú krízu zo 70. rokov, no tak sa ukázalo, že túto krízu vyriešili aj tie technológie. Hej, trvalo to 15 rokov. Kým sme dospeli k tomu, že sa spotreba energií a prírodných zdrojov znížila na polovicu v prepočte na HDP. Samozrejme, nástup IT technológie a internetu spôsobil, že sa vytvorili nové globalizované trhy. Inými slovami, ja očakávam, že opäť technológie pomôžu veľmi razantne riešiť tento problém, ale nebude to naraz a určite to nebude v tých politických prehláseniach, ktoré sú častokrát nezmyselné a tí ľudia podľa môjho názoru ani nevedia, o čom rozprávajú. Já si myslím, že tam, kde musí nastoupit politika a kde nevítězí přírodní zákony v těchto věcech, takže samozřejmě, že to je živná půda pro obrovskou korupci. No jednak korupci, to nakonec vidíme s emisiami, co se děje, protože založit burzu na externalitu je ekonomický nezmysel. No a vidíme, že právě cesto se prepírají ohromné peniaze a působí destrukčně na ekonomiku. My v Centre výskumu ekonomiky obnoviteľných zdrojov sme rozpracovali celý systém, ako transformovať energetický trh a zároveň emisie využiť ako ekonomický nástroj. Ale nie ako nástroj na obchodovanie, ale ako nástroj na transformáciu, čo je absolútne iný parameter. No a vyšlo nám, že v nejakom 40-ročnom horizonte je možné transformovať tento trh s tým, že cena elektrické energie alebo energii by sa ovplyvňovala maximálne 2-3% ročne, nič viac. Tým pádom je možné vytvoriť systém, kde tá spoločnosť sa adaptuje na tú zmenu. Vy ste tvůrce vlastne energeticky únosného bydlení. V čem spočíva tá vaše práce, ktorú ste vlastne zrealizoval v tom vašem slavném domě v Košicích? No, je to kancelársky priestor, ale princíp je úplne ten istý, ako v prípade bývania. Inými slovami, najprv sme znížili absolútnu spotrebu energii cez tie známe veci, ako je výmena okien za teplenie, ale následne, keď sme už mali zníženú spotrebu, tak sme zmenili technológiu a zaviedli sme energetický zdroj na vykurovanie a na chladenie z vody. Hej. Voda má dostatočnú energiu a cez tepelné čerpadlo ju viete získať. No ale to je málo, pretože ako náhle by sme vykurovali cez radiátorový systém, no tak síce by sme pomohli volačo, ale my sme potrebovali zmeniť aj vnútornú klímu, vnútorné prostredie.
No a zmenili sme transport energie z konvenčného na sálavý systém, čo nám umožnilo vyriešiť kolapsy z tepla a umožnilo nám to vyriešiť aj minimálny pohyb vírusu v budove. To znamená, že my sme ročne v tejto budove ušetrili 400 tón emisií oproti referenčnému bodu, 80% energie na vykurovanie a na chladenie a vyriešili sme kolapsy z tepla a vyriešili sme aj vírusové zaťaženie. Takže jste vlastně pracovali třeba s obnovitelnými zdroji také, ale zároveň neposloucháte ty křiklouny z Green Dealu, protože ti žádnou třeba fyziku nerespektují, ty jejich nápady jsou samozřejmě velmi divoké. Pozrite sa, už v roku 2013 váš prezident, pán Miloš Zeman, v máji povedal úplně jasně, že zákon 180/2005, jak jste ho tu mali, je prostě ekonomickou sabotážou. To je aj naše stanovisko, aj k našemu zákonu. Pretože keď sme potom prepočítali všetky tie doplatky na emisie, no tak v extréme nám vyšlo, že spoločnosť sa skladá až 2600 eurami na jednu tónu emisnej povolenky. No a štát to potom predáva za 5 eur. Čiže máte 99,9% hodnoty bez protihodnoty. Hej. No ako môže ekonomika fungovať takýmto systémom? To proste nejde. Hej. Krátkodobé áno, ale dlhodobo sa to nedá. Poďme sa ešte dotknúť elektromobility, pretože bez mobility sa zhroutí zcela jistě celý systém, celá ekonomika, spoločnosť. Evropská unie neustále tlačí na onu elektromobilitu. Má ta jej predstava vôbec nejakú rozumnú alternatívu? No, pokiaľ som sa zúčastnil aj energetickej komisie u nás v parlamente, no tak ja to charakterizujem, slepí sa bavia o tom, kto lepšie vidí. Jednoduchý výpočet hovorí, že keď pripojíte 100 000 automobilov na sieť, tak ono padne. Hej. Buď teda zdvojnásobíte, strojnásobíte investície, no a potom už si neviem predstaviť, kde vezmeme tie elektrárne. Alebo musíte hľadať iné riešenie. Chvíľu sa zdalo, že to bude vodík, no ale v súčasnosti nie je skutočne prelomová technológia s grafénovými batériami, ktoré prišli z Číny, kde boli informácie, že tá batéria je schopná ten automobil ťahať 1000 kilometrov so životnosťou 1 000 000. To znamená, ja očakávam, že druhá, tretia generácia týchto batérií bude už za ekonomicky výhodných podmienok a umožní vytvárať tzv. Ostrovné prevádzky. A tam smerujeme potom aj ďalší rozvoj tej budovy, že chceme vybudovať energetický zdroj, ktorý bude mať dvojnásobnú výkon, alebo ani nie výkon, ako výrobu z elektrickej energie, ako spotrebuje budova. A časť tej energie budeme poskytovať práve pre elektromobilitu tohto typu. Tam je dôležité povedať, že tie super nabíjačky sú schopné nabiť takýto elektromobil za 8 až 12 minút na 80% kapacity batérie. Pokiaľ sa zapoja takéto technológie, tak to nie je možné nasunúť priamo na túto sieť, pretože by klakla. Čiže vy potrebujete nejaké batérie a ostrovnú prevádzku, ktorá bude mať dostatok energie, aby to mohla v takomto čase transformovať do toho auta. Čiže fotovoltaika v kombinácii s tepelným čerpadlom z vody, energia čerpaná z vody, sa ukazuje ako ideálne riešenie. No, není to možné riešiť v priebehu 2-3 rokov, to sú naivné predstavy z hľadiska spoločnosti. Tá transformácia bude trvať od 20 do 40 rokov. To je môj názor. Jasne. Takže ale těm bruselským nesmyslům se také dá jak si nastavit zrcadlo, dá se také přijít s nějakou alternativou, ale musí u toho být odborníci a ne pouze ti slepci. Presne. Tam je ještě jedna důležitá věc. Obnovitelné zdroje energie mení architekturu budov. Ne? To je to, co si neuvědomuje mnohí. Vy máte dvě energie. Energia, která je efektivná na kúrenie a chladenie a transportná energia. Ako náhle sa transportná energia vyrovná týmto efektívnym, no tak končí efektívnosť celého systému. Hej. Čiže my sme zatiaľ stanovili plochy okolo 10-12 tisíc metrov štvorcových a dosť. Hej. Čiže tie výškové budovy nemajú odkiaľ zobrať obnoviteľné zdroje reálne. No a čo sa týka biomasy, to je nezmysel. Hej. To je absolútny nezmysel.
vymyslený úplne pre hlúpych ľudí, pretože vy keď spálite biomasu, tak do ovzdušia dáte 1,2 tony emisí, tak ako pri spálení čierneho uhlia. Tam není žiaden rozdiel. Ale to, čo je dôležité, je jedno. Pán Simon z Čiech spravil znalecký posudok a ukázal, že smrekové lesy majú hodnotu približne 1000 eur v ekologických službách na kubík, hej, živej hmoty. To znamená, že my keď spálime stromy, ktoré by mohli ďalej produkovať tieto ekologické služby, no tak my zničíme na jednom kubíku 1000 eur hodnoty. Čiže v celkovej bilancii spalovanie biomasy znamená, spálim 1 meter kubický biomasy, teda stromov, nie biomasy, hej, to ešte vysvetlím, no tak mám minusovú bilanciu 1000 eur voči uhliu. To je tá ekonomická. Hej. A tá ekologická je pomerne jednoduchá. Pod biomasou môžeme rozmýšľať, alebo môžeme chápať iba 4% z hektáru, čo je palivové drevo, a potom odpad. Tam ako není problém, nech sa spaluje, to je jedno. Ale ako náhle spalujeme stromy s vyššou kvalitou, tak je to ekonomická sabotáž, to je anarchia. Tak, takže to je, myslím, ta nejlepší odpověď všem těm aktivistům, kteří v podstatě šíří kůrovce a kteří tady říkají, že nás teď zachrání spalování dřeva. No, my bojujeme velmi tvrdo, protože u nás je asi za 23 miliard škod spočítaných na našich lesoch. No, sú tam trestné oznámenia, kryje to prokurátor, to sú neuveriteľné súvislosti a otáčajú sa normálne fyzikálne javy hore hlavou. A to si dáme příště. Takže, milí Dušané, já moc děkuji za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další setkání u cyklu O čem se mlčí.
Příbrami se zatím stále nepodařilo zajistit zařazení detašovaného pracoviště domova seniorů v Žižické ulici do systému sociálních služeb Středočeského kraje. Provoz pobočky město odhaduje na částku okolo 18 milionů korun. Ten bude muset zatím zajistit z vlastních prostředků a také z části příspěvku jeho obyvatel. Nicméně v říjnu se starosta města Jan Konvalinka sešel se středočeským radním pro oblast sociálních věcí Martinem Hrabánkem. Znovu jsem se snažil apelovat na pana radního Hrabánka, aby jaksi umožnil nebo podpořil minimálně za vedení této služby do krajské sítě poskytovatelů sociálních služeb. Bylo mi opakovaně sděleno, že kraj na to nemá peníze, že těch žadatelů o zařazení do sítě evidují snad 1500 v rámci kraje a že zkrátka a dobře nepůjde. Nevyloučil, že v dalších obdobích příštího roku se ta jednání mohou obnovit a že by tam eventuální naděje na zařazení tohoto pracoviště do sítě být mohla. Schůzku inicioval, jak před letními prázdninami slíbil, příbramský zastupitel a krajský radní pro kulturu a cestovní ruch Václav Švenda. Jak jsem slíbil, tak jsem zorganizoval schůzku s panem radním Hrabánkem a vedoucí odboru sociálního na téma zařazení našich 20 lůžek do krajské sítě poskytovatelů služeb. Společně s panem starostou Konvalinkou jsme se snažili kolegy z odboru sociálního a pana radního Hrabánka přesvědčit o tom, že vlastně Příbram oproti vlastně jiným poskytovatelům této služby investovala ze svého rozpočtu do zřízení tohoto domova pro seniory a primárně vlastně by tuto problematiku měl řešit kraj, čili vlastně by měla být zvýhodněna při tom rozšiřování sítě. Kraj argumentuje především statistikou, podle které situace v oblasti sociálních služeb v Příbrami v porovnání s ostatními částmi kraje není tak složitá. Když uvedu nějakou statistiku, tak průměrný počet seniorů na jedno lůžko je ve Středočeském kraji 48 a v Příbrami je to 35. A v ORP Benešov, kde je situace nejhorší, tak 116 seniorů čeká vlastně nebo připadá na jedno lůžko. Takže z tohohle hlediska chápu tu statistiku. Určitě by bylo dobré, kdyby město Příbram z minulosti mělo třeba nějaké memorandum o budoucí spolupráci. Ten projekt domova pro seniory vznikal už v roce 2018. To jsem ještě seděl v městské radě a upozorňoval jsem kolegyně místostarostku, která to měla v gesci na to, aby se jednání s krajem vedla. A bohužel pak nemám zmapovanou historii, ale na kraji žádné memorandum o spolupráci neexistuje a není tam ani žádný písemný doklad toho, že by Středočeský kraj se zavázal tuto službu financovat. To vnímám také jako problém, který možná způsobil to, že pro ten příští rok v krajské síti poskytovatelů služeb nejsme. Příbram se může o zařazení 20 nových lůžek do systému Středočeského kraje pokusit opět v příštím roce. Do té doby bude muset financování jeho provozu zajistit sama. Pro město to znamená, že kraj nepřispěje na chod tohoto detašovaného pracoviště domova seniorů ani korunu. Budeme to muset hradit částečně z provozu organizace, to znamená z rozpočtu města, a zároveň budou navýšeny úhrady klientů. Pro úhrady klientů funguje takzvaná úhradová vyhláška, je to jakýsi prováděcí normativ k zákonu o sociálních službách a my ty platby nastavíme úplně na maximum možného, nebo dejme tomu téměř na maximum možného. Celkový provoz toho detašovaného pracoviště podle propočtu vychází na nějakých 18 milionů korun ročně, přičemž předpokládáme úhrady od klientů někde mezi 8-9 miliony korun. Radní Václav Švenda prý rád opět schůzku na Středočeském kraji k tématu zařazení pobočky příbramského domova rád svolá. S Příbrami Radek Ctibor. Další ročník charitativního bazaru Modes Robes spolku Gertrudy.cz je už za dveřmi. Jeho výtěžek půjde opět na dobrou věc a letos na návštěvníky čeká i několik novinek. Více o akci prozradí její pořadatelky. My bychom vás tímto rádi pozvali na naší akci, kterou pořádají Gertrudy.cz.
Jedná se o akci Modes Robes, tentokrát už je to 6. ročník. Akci budeme mít již tuto sobotu 26.11. od 10 hodin a akce se bude konat, pozor, tady je změna, v Sokolovně v Příbrami. Vystoupí nám Základní umělecká škola Příbram, která bude vystupovat v průběhu celé akce. Celou akci nám bude moderovat paní Romana Navarová, na kterou se moc těšíme a děkujeme, že si na nás udělala čas. Nezapomněli jsme také na děti, pro které budeme mít připravený dětský koutek a budou taky moci využít malování na obličej. A jsou tady pro ně připravené hračky, takže maminky můžou být v klidu. Myslím si, že děti se zabaví a budou si moc v klidu nakoupit. Především bychom vás rádi pozvali k zakoupení bazarových oblečení. Musím zdůraznit, že vše bude za 50 korun. A dále zde můžete vidět různé dobroty, občerstvení nápoje a kromě toho samozřejmě naše handmade výrobky. Můžu zmínit například adventní věnce. Každý návštěvník, co nakoupí nad 500 korun, bude zařazen do slosování v tombole o hodnotné ceny. Můžeme prozradit první cenu? Určitě. První cena bude tiskárna v hodnotě 8000 korun. Patrony akce budou Kateřina Stočesová a Lukáš Langmarier, jako každý rok. Výtěžek z celé akce opět jako každý rok uložíme na náš transparentní účet a tyto peníze budeme v průběhu celého roku využívat na dobročinné účely, hlavně tedy na zvířecí mazlíčky. Takže v sobotu v 10 hodin ráno vyražte na další ročník charitativního bazaru Modes Robes v 10 hodin v prostorách Příbramské Sokolovny. Přeji pěkný den. Rád bych vás pozval na dvě akce. 5. prosince v pondělí se můžete těšit na hudební mikulářskou nadílku, která proběhne v restauraci na Hradbách od 19 hodin. S Michalem Filinou vám představíme nové písničky. Současně jako novinku zařadíme videoprojekci některých písniček. Následující den, to je v úterý, 6. prosince, od 18 hodin proběhne v knihovně Jana Drdy na náměstí ve Staré Příbrami křest nové knihy příbramského spisovatele Oty Hejnice. Horoucí srdce, ale nohy v bahně. Knížku si zde můžete koupit, autor vám ji rád podepíše. Máte tip na pěkný vánoční dárek. Všechny vás zvu a budu rád, když se na akcích uvidíme. Jako ochutnávku na první akci si poslechněte našeho Mikuláše. Zdravím, ahoj. Padal sníh, na rameno mi spadla vločka. Musím jít, ten pán sotva počká. On totiž chodí jenom jednou do roka. Není sám, má sebou společníky. Anděla, dva černý pekelníky. Jak malej kluk se těším, že ho potkám. Čert mi nejspíš jednu vrazí, protože jsem zlobil. Někdy trochu víc pil a pozdě domů chodil. Anděl mě zas pohladí, za všechno dobrý i za to, co ve mně není. Mikuláš mi dá čokoládu a rozhřešení.
Smrt mi nejspíš jednu vrazí, protože jsem zlobil. Někdy trochu víc pil a pozdě domů chodil. Anděl mě zas poladí za všechno dobrý i za to, co ve mně není. Mikuláš mi dá čokoládu a rozhřešení. Míjím na bez povšimnutí na ulici. Mikuláš, dva černý pekelníci. Anděl s křídlama nese v košíku dárky. A doma, že už u nás byly a dárky pro děti připravili. A pro mě nic, protože jsem velký. No a pro mě nic, že prej už jsem velký. Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Miroslav Rojí a mám takovou kapelu Petr Novák Revival, s kterou se snažím udržovat povědomí písně Petra Nováka, které v sobě skrývají lásku, štěstí, ale i smutek, žal. Zkrátka jsou ze života. Život už je takový, že nepřináší jen dobro, protože jsem přesvědčen, že je třeba pomáhat zvláště tam, kde se ho nedostává. O to víc, pokud se jedná o děti. Věřím, že uspořádání benefičního koncertu ve prospěch malého Káji, kdy výtěžek z něj půjde na jeho nutnou rehabilitační léčbu, bude jedním z činů, který přispěje na zlepšení jeho zdravotního stavu. A proto rád bych vás pozval sem do Nabřezové hory, do kostela sboru mistra Jakubka ze Stříbra, na 17. hodinu ve čtvrtek 15. prosince, kde věřím, že alespoň na chvilku zapomeneme na starosti všedních dnů a vzpomeneme na písně našeho mládí a hlavně pomůžeme malému Kájovi. Takže všechny vás srdečně zvu a budu rád za pomoc, protože máme pro něj i transparentní účet, na který můžete přispět. Je na plakátech a je uveřejněn i na Facebooku. Děkuju a těším se na vás ve čtvrtek 15. prosince 5 hodin. Zpíval bych zbláznění, zpíval a hrál. Láska už v nás není, nedýchá dál. Naschledanou, má tě prý rád. Naschledanou, já půjdu hrát. Cítil jsem zkrásnění, v vlasech spál, zkoušel to s básněmi, písně i psal. Bláznivý sen, můžeš se smát, přičtu už jen k soupisu strát. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti.
Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. Vydejte se do domu jógy Příbram, kde si pod jednou střechou zacvičíte různé druhy jógy pod vedením certifikovaných lektorů a uděláte něco pro své zdraví. Jógové studio najdete v nákupním středisku Uran v Plzeňské ulici. Při příchodu do domu jógy vás přivítáme a zároveň během vteřiny odbavíme na recepci. Minete bar, kde je pro vás vždy zdarma připravena voda nebo čaj. Součástí recepce je také posezení. Poté vás nasměrujeme do pánské a dámské šatny, kde je vám k dispozici i sprcha. Využít můžete i službu uskladnění vaší yoga matky zdarma. Jógu praktikujeme ve dvou sálech, kde se o čerstvý vzduch starají vzduchotechnické jednotky. K větší pohodě přispějí příjemné podlahy z dubového dřeva. Sál číslo 1 je navíc zařízen také pro cvičení fly jógy. Přijďte ji vyzkoušet, perfektně se uvolníte a protáhnete. Připraveny jsou pro vás také různé pomůcky a deky na závěrečnou relaxaci. Prostory jogového studia nabízíme i k pronájmu pro vaše přednášky, terapie, workshopy či vlastní jogovou praxi. Dejte józe šanci a udělejte si čas pro sebe. Yoga má mnoho podob, je hravá, proto dokáže zaujmout i malé jogíny. Benefity jógy objevily i budoucí maminky. Do domu jógy Příbram přichází spoustu aktivních sportovců. Jóga pro sportovce totiž pomůže posílit to, co je slabé a naopak přináší uvolnění tam, kde je stuhlost. Není nač čekat, zbalte podložku a pohodlné oblečení. Lekce nebo kurzy si rezervujte na www.domyogypribram.cz. Těšíme se na vás. Život je rychlej, tak nebudu pomalej. Na pobočce Nej.cz dostanete fofr internet s rychlostí až 1000 megabitů za sekundu. A to už je jízda. Více info na nejbližší pobočce nebo volejte 488 999 488.